Máme si nechat rozestupy a můžeme. Dáme dávat pozor, lomí se tam ten žebřík. On se kýve se? Protože tam to lano. Ne, tak se nedělí dolů, bo. Zpátky není cesta, dopředu není cesta. Někdo nás už druhý den sleduje. No les. Je ještě další jak ten předtím? Tak to je hodně velká divočina. To je teprve začátek, ne? Já jsem četl 95. Rozkne se to. Ty vole. Tak pojď. Nevyhovuje ta úzkost toho žebříku. Ne? Taky úplně, já jsem skoro, proto jsem si Ale jde o to, aby držela silná strana. Mně začíná být teplo, to tričko bylo asi chyba. Myslím, že je to trička samozřejmě. Vodička. To nevypadá tak dlouze, že? Když se na ně díváš, že? Jsme všichni? Malej komín. tam koupete nebo co? Bahínko, bahínko. Tyjo, který typ on dobrovolně leze do takové díry, tyjo. Že? My? Jsme tu dobrovolně, jsem to podepsal. Už jenom jak to ta příroda takhle vymyslí, že? Se zatřepalo, se to rozestoupilo? Asi. Že? Jeden žebřík končí, druhý nenavazuje, vidět to rozestupy. Proč to je pohodička pro důchodce, takový to vole, klasická ferata. Úplně jdi na ferotě? Tady když je někdo vole smete, vole. Tady to je docela kosačka, jako. To je pro bude, to je počkej, já už jsem dostal do programu, Já jsem se přilapil, ty vole. Já počkám, až mě...
Já si musím sundat ty brýle, pak nebudem někde na rovince. To jsem teda nečekal. Aha, jeden, druhý. Je dobrý, že mě svítíš, díky. Taková prdopast, vole. Přímo do vody, jo? Brýle se mi možijou, to je na hovno. Možijou se mi brýle. Posraný brýle, jak se to mlží. Dobrý ne? Jo? To nic nevidíš, co bylo. To vidíš, ty vole, to se má vyvrátil. Tam jsme se to uvrtali, že? To je normální. Dobrý to je, ty vole. Je to dobrý. Tady. Trochu nám to bude smrdět, ta voda. Po včerejšku těžko. No, takže my jsme se stoupili těch 115 metrů hluboko do takzvaného Hudonova domu, což je ta prostorá s tím vodopádem. Je stejně, jo? Furt mezi a jde stejnou grácí, vole. Je to ruku, jo? To je moje hadice, ne? Ani lano. Jenom kránička. A je to louka, jo? Já bych možná dovolil. Tak, teď se budeme podat pohybovat po tím řečištu, tam jsou kůzky, je lepší chodit kolem námi.
Dobrý.